Lapači, pojďme, pojďme! 30 metrů do cíle. Lapači vzduchu, hotovo! Jízdí sadě krásně dojíždí. 20 metrů do cíle, draci v akci. Ještě dej to tam. Hotovo! A žízlivý sadě dojíždě, jedeme, ještě výborný finish. Žízlivý sadě, hotovo! Krásná jízda, uvidíme časy, teda my ne, my jo. Vy až při vyhlášení. Tak, dáme si teďka Oupny. Poprosil bych vodní záchrannou službu, kluci, můžete přijet pro fotografa, děkuju. Pojedou nám Kabrňáci, Azuma Dragons, Dragon Club Brno, kategorie Open.